Utkání se mě hodnotí trošku tak těžce, ale myslím si, že naše hráčky předvedly docela slušnou hru, kdy byli Barceloně vyrovnaný soupeřem a opravdu v tomhle utkání, hlavně v prvním poločase, jsme si měli některou tu šanci dotáhnout do konce. Bohužel se nám to nepovedlo a Barcelona nám pak dala vlastně až v 80. nějaký minutě gól po standardce po rohu. Ty standardky jsme trénovali, bohužel se tam jedna tam vyplavala sama od nich, bylo to koplí dobře a co se týče jakoby toho utkání samotného, byla to obrovská krásná atmosféra, ty lidi, kteří nás přišli podpořit, všem děkujem, protože tohle byl opravdu zážitek, nehrajete každý den před takovýmhle obecenstvem a jsem opravdu nadšený jako propagaci vlastně tenhle ženský fotbal s tímhle utkáním získal. Byl to 100% největší zážitek mý kariéry. Byly to splněný sny a že tady bylo těch diváků tolik a ten stadion takhle plnej, o tom se mi vůbec nezdálo a chci všem strašně moc poděkovat, že přišli a vytvořili nám takovouhle fantastickou atmosféru. 100% jsme si, každá hráčka si ji užila a prostě slávisti dokázali, že i ženský fotbal ocení a že prostě patříme do slávistické rodiny a to jsem strašně ráda. Atmosféra byla úžasná, musíme moc poděkovat fanouškům, byli fakt skvělí. Hrál se nám pod ním úplně krásně. Neuvěřitelný, my jsme rádi za každého diváka a tady to byl opravdu splněný sen. Bylo to naprosto skvělý, chtěli jsme samozřejmě, kdyby jsme dali gól, tak si to nedokážu představit, protože i takhle ty pološance nebo ty náznaky šancí byly oceněný kotlem, jak si říkal, velkým hučením a jde z toho prostě mráz po zádech na tom hřišti. Měla jsem velkou šanci, kdybych ji proměnila, třeba by byl zápas jiný, pak to bylo dost vyrovnaný, no, a pak přišel ten nešťastný roh a na 1-0. Ale my to nevzdáváme a věřím, že v odvetě ještě potrápíme. Vyrovnané utkání, hráli jsme, myslím si, že podle svých představ do 70. minuty, kdy už nám pak docházely síly. Už bohužel jsme nedokázali hrát víc dopředu, už jsme jenom spíš bránili. Ale rozhodně jsme neudělali ostudu a máme ještě pořád šanci postoupit, takže rozhodně se o to popereme. První poločas jsme nějak stíhali, měli jsme docela míč i na našich kopačkách, občas jsme zahrozili z nějakého breaku, ale zbytečně jsme ztráceli míče, podle mě vždycky jsme vybojovali ten míč a třeba druhou nebo třetí přihrávku jsme to ztratili, samozřejmě je to rychlejší tempo, ta adaptace chvilku trvala, no a v druhém poločasu docházely síly, samozřejmě běhání bez míče je vyčerpávající a ty síly prostě logicky docházely. Já to vidím pořád stejně. Jo? Já si myslím, že není rozhodnutý, i když Barcelona už jakoby možná slaví, ale no, fotbal se hraje jako v poháru těžce, na dva zápasy, dvakrát 90 minut, může se stát cokoliv. Já věřím tomu, že v Barceloně střelíme gol a že budeme odvážnější, protože tohle byl náš jako takový, co se týče obtížnosti, dost těžký zápas, v Lize mistrů hrajeme po dlouhé době, některé ty hráčky se to učejí, ale nemůžu říct, že by byli nějaký zakřiknutý, no a v Barceloně budeme hrát podobně, jo. Budeme se snažit napadat soupeře, získávat míče, je tam určitý rozdíl v těch technických dovednostech, ale my to bojovností můžeme nahradit.